Chill, Bill, Double Kill, Justin Bieber, Pedophile, Chavo, jestli to je Crazy X, a tohle je další video, či díl z Multidimence, je to... Part 3. Jo, a budeme hovorit po slovensky, Slovakia, chips. Jsem tu... To bude Bushido. No a jsem tu s kým? Andrew. No, a on tady je ahoj, takže když ho básnou například v policajtech, tak řeknete ahoj, ahoj, tě básnili. No já rozumím. No, jak jste viděli v minulých dílech, spíš v minulém videu, ne Multidimence. Jak jste viděli... jak jste viděli, že jsem si koupil tu... Lexuse, tak s ním taky pojedeme. Tu máš. Neskoro. Já rozumím, starým Playmoutem, oblíbený. Šetřím si furt na Audi RS 4. Před chvíli jsem si koupil totiž... A konko je? No tu budu mít asi... No, barrel roll urobíme, proč ne? Zničíme lampu. Dáme si kafíčko. Kafíčko. Jedeš ty co, ale spěchá to. Honor. No a jak Andrew tady má... Tu... Subaru? Jo, Subaru Imprezu, tak jsem si... Včera tak též koupil Imprezu. A mám ju, furt s ní jezdím. Ale no, musím ji tunit. Hlavně, že teda znič. Sorry. Neba, já jsem to si jak hobil. No a musel jsem vyřešit jednu věc. Minulý díl jako z Multidimence, spíš taky též číslo 3, ale my jsme to natáčeli. Teraz to natáčíme po třetí, protože po druhé to, poprvé nebyl tam můj zvuk. Nešli jsme tam oba dva slyšet. Po druhé, blbla Wi-Fi, a po třetí, teraz zatačíme. No a musel jsem udělat jednu věc. Odpojit mikrák od sluchátek, protože mi tam naskočily dvě jednotky jako toho, sluchátek. Prostě mikráku na Skypeu. Jeden originální nefakaj, a druhé, neoriginál, které mi tam naskočily, fakaj, a nejsou kompatibilní s Frapsem. A to mě sere. Má pěknou špezetku. Tak, 4500 a 3x shield. Zajdu... Já jsem dostal 5x slingshota. Takže, teraz si zajdu pro Harryco. Ideme zase gol. Já potřebuji ten airtime. Harry, proto si zajdu. A ty ma teraz prizýváš stále. Harry, proto si zajdu? Lexus. Ne, Subaru. Aha, tak se predběhnem. Jo. Za to nebude blbnout. Co? A já tě zatím pozývám do skupky. OK. Ty ma teraz prizývaj do závodu, lebo... Je prečo. Je předtím jsem tě pozval do závodu. Tak mlač. Je předtím jsem tě pozval. No, tady je zase jeho Subaru. Naskoč. Co? Naskoč Subaru. Co? Naskočí, tak naskočí moje. Abrakadabra! Hokus pokus, motherfucker. Jo, tady vidíte moje šickovské Subaru, ještě to není vylepšené. Já si tam dávám si neony, alebo? Chtěl bych dostat zelený neon, abych... Jak ten žlutý neon. Jak ten zelený, protože to by bylo dobrý. Si představ, zelený Subaru, zelený skla a růžovej neon. Kde jsme? Abo aj barrel roll, ne. Počkej. Strecha. Já jsem myslel, že ještě něco urobíš. Ničo. Tady bude bukovat moje myš. Jo, bukuje. Počkej, pojďme skákat furt do okola, nechoďme do cíla. Dobré. Aby se tím mal. A airtime. Já dělám na 30 airtime, kde dostanu archivina, budu tam mít 100 tisíc. Oh, 100 tisíc? No, 100 tisíc rohlíků. Budeš mít 100 tisíc. Teraz bych chtěl dostat nějaké dobré penízky. Pátečný vtip. Hokus pokus, tvoje koška, jde z teba, always vložka. Ne, čo čekáš? Na rohlíky. Ne, já čekám, ale víš co? Ty čekáš na rohlíky s máslem.
Dal bych si, ty vole. Hele, teraz já zkus najít. Kurva, přestaň se lagovat. Zkus mě najít. Dobrý. A nedívaj se, nedívaj se na mapu. Normálně se dívaj. Normálně na hru, a ne na mapu. Nedívaj se na mapu. Vůbec. Zkus tě najít. Počkej, skočím ještě. Kde jsi? Nedívaj se na mapu. Nedívaj se na mapu. Kde jsi? Ty vole. Lodi, a bude vám to tady šustit. No, jsem poblíž tebe. A tu si jdi svět. Ty hovado! Tak jedem. Ty hovado! Kafíčko a šnicl. Já jsem měla společně. Jo, a potom se závodě si zajdu pro své lecuse. Sakra. Nechceš to říct, ještě jinak než sakra? Do ryti! Smrť Jari. Čau. Tyjo, proč tak... jdeš dítat, jo? Já už jsem tak zvyklý. Já jsem zase zvyklý. Tenkrát se mi stala taková věc, že jak jsem teďka zatáčel na tu křižovatku, tak víš ty co? Teraz ty mě nechal vyhrát, jo? Ty jsi předtím nevyhrál. Ty jsi mě nenechal v tobě. Ty jsi předtím vyhrál, Janě. Tak lebo já jsem byl rychlejší. No já nevím, ale prostě teraz já půjdu do cíle. Ne. Nepůjdeš. Půjdeš. Půjdu. Brzdi. Hele, já ti zítra nezajdu na rohlíky. A vajíčka. No a díky. Tak a zajdem. Tak uka. 5000 a 5 niter. No ale už mi zbývá už jenom 5 minut a 20... Já jsem vyhrál 10 slingshotů. Už jenom 5 minut a 20 sekund a dostanu a mám hotový ten archivent. A čítaj, ty hovado. Já ještě nevím kolko. Já jsem si to je prečítal teraz. Musíme ještě raz. No, pardon, jsem si krk... Ty tu zatěl driftu, no ne, já hru si prdou. Já jsem si krkl, vole. Tady vidíte mé... Mé Lexus, no. Mé luxusní LFAčko, Lexus. Taky luxusní. A ti, kteří mi budou čumit na zadech, tak víte co? Toto. Nečum. Tvoj Lexus je taky luxusní jak strom v lese. Jo, tak dáme ještě raz tenhle ten golf a potom dáme jiný závod, jo? Normálně bych jezdil policajty, ale mě už to tak úplně když jdu policajty, tak mi to klesne. Ani se neptejte na kolik FPS, když to natáčím na středních detailek a chci to natáčet. Já mám už jen 35%. Víte kolik mi to padne, když natáčím jakékoliv policajty, klidně i normální? Spíš myslíme Team Escape, vlastně, no. Ne normální. Harry, kolko FPS? 15. Méněj. 10. Víc. 14. 13. Sakra. Tak jsem vám hovoril, 14. Ale já jsem vám řekl 13, takže... 14. A opovažte se mě neustále čumět na zadek, jinak tady uvidíte, co tu mám napísané. A nevytařil jsem mi nitro, protože já jsem totiž... Ukáž? Ale nečum! Na čo to hovoríš, když to tam máš napísané? No, ale mě se nevydrželo nitro, protože já jsem totiž zapl, jsem totiž dal plyn, jinak bych neměl nitro. Kdybych nezapl plyn, tak bych měl nitro. Barrel roll, se mi nepodaril. A já jsem si dal kafíčko. Já si dám druhé. Až za stoličkami. Tady poblíž píská televize. Ty asi nevíš, jak to myslím. Prosím? Tady poblíž píská televize, ale nevíš, jak to myslím. Víš, jak já o to myslím? Tady ještě puštěný ten PlayStation, protože kámoš je tady měl puštěného PlayStation. On se asi za pár, asi za hodinu se vrátí, on tam totiž hrál VRCčka, rally, ne? A on to totiž
Poč, on teď zůstal na startu, takže neustále tam pískají, ale on jako nemá spuštěný závod, ale prostě je tam připravený, aby šel hrát. A teda s týma nechají do cíle. Jo. Takže... Ty hovado, ty jsi šel do cíle. Nešel. Hej, zkusím to dojet s jedným kilometrem za hodinu, jo? Já totiž protáču gumy, takže čekaj mě! Jeden kilometr za hodinu jedu. Ignor, jedu tam. Ještě mi chýba 7 tých minut. Takže jdeme ještě raz. A, vyhrál jsem 10 000. Pojďme ještě raz. Ne, dáme jiný závod. Je. Yeah. Tak já si ho, tak chod si zahrát jiný a já si ještě jdem zahrát. Ne, to by nebyla multidemence. Co? To by nebyla multidemence, prostě budeme dělat hovadiny, jako vždy. Tak počkej, musím si opravit auto. Teda se já bude vyhraju. Však já vím. A já čekám, co si dám za závod. Fuj. Tak co tu máte schovaný, ne? Kde je S-kový závod? Kde je S-kový závod pro S-ka? Vy hovára, kde je ten S-kový závod? Já nevím, já nemám ani S-ko. Já jsem si chtěl dát S-kový závod. Je tady jediný drak, ale ten se mi nechce dávat. No spíš je ten, ty vole, oni, je tady S-kový ten cirkuj, ale ten nebudeme dávat. Víš co dáme? Co? Dáme Harry, co? 9. Jo. Ale však zás mi to bude sekat, nevadí. Tak, a jedeme. Mám to jaké těsné, já jsem urobil taký trošku pokazený barrel roll, a šel jsem padnout na střechu. Akorát tedy jsem za portal jsem. Vám tady ukážu, normálně to všechno, co tu mám na co, takže. Jedno, dvou, čtyř, tři. Nemůžu se pozrát na tvoje auto. Já vím, protože tam je to... Ne, ale na zadek se nesmíš, normálně na moje auto se můžeš dívat. No vidě, já si ten chcel spočítat tvoje že kolik máš výfuku a nemůžu. Já tam mám celkem 5. Já vím. Já tam mám napísané nečum, protože někteří jsou... Harejco. Lebo některý ale nečum, já. Protože někteří jsou prostě... Ho, geji! Ale že nie, niektorí len nečumia, oni to aj nahrážajú. Jo, niektorí neustále. Potom to musíš lakovať ešte raz. Ty vole, nejvíc sa mi búraj do zadku, pretože je tam napísaný nečum, takže víš co je to blbý? Víš co je blbý? Nesmím jíjet s Polákama, pretože je čím za Slovákama. Takže som mňa? Ne, jakože nesmí do mě bůrat dozadu. No, už jenom 99 tisíc, kecám, 98. Albo prostě 98 246 a 56. Teď se nabůral z jedné věci, víš za ké? Vletná mi do očí bucha, já jsem to totiž nabůral. Potom natočíme aj nějaké video s Fernoxim? On se ani se mnou už moc nekámoší. Keď sám kámoši, ale už tolik moc nehraje Worda, takže... No veď ani so mnou. Na to, že jsi jeho fanušík, tak s ním ani nehraje, ty vole. Tak tohle to bude poslední závod v tomto videu. Ty vole, já se zas... Percent? 36, já se zaskl v zatážce. A teraz máš kolku percent? 37. Já mám on 36 teraz. Ty zatáčce se zasekla, se mi nevydržela ručka. Ani mě. Já musím tu zatáčku trénovat i s tím, i s Lexusem. Sorry, ale musím. Mám jich veľa. Já jich mám 3. Já jich mám nějakých 3, no 23. Sakra. Tak pojď. Pojď!
ty hovado! Poď sem! Poď sem! Poď sem, já ti doženu! Já říš, že se zapotuje. Pát! Poď sem, ty hovado. No, tak jenom normálně. Budu trolit. Ty jo, já jsem chtěl do tebe nabůrat. A já jsem se na předběhl. Já jsem do tebe chtěl nabůrat. Zepředu a ty jsi mi ujel. Ale se jak? Se jak už ti zase zdrhám. No moc daleko nejsi. Ale narazil jsem, takže si. No už se ten náskok bude zvyšovat. Takže už jedu 310, 10, tak už jenom 200. A já už len 100. Tak já narazím do auta a ono ještě narazí náspět do mě. 333, dobré. Neseš? No už je to dobrý náskok. No, už se těším na ten jump. Na jaký? Já jen ten velký. Nezapomeň, jako vždycky. Jaj. Když je jump, tak ruce hore. Dobře. Já jsem vlastně, teďka jsem si na to že vzpomněl. A už si to preskočil, až teraz jsem si na to vzpomněl. Ne. Když jsem... Nízko, tak a... Ruce hore! Co, ty už jsi tam? Jo. Ruce hore. OK, za chvíli jsem a já tam. 10 000! Je! Co? Kde jste to? 3, 2, 1, ruky hore! Tak, yeah. Takže, pokud se vám, video líbilo, ne, zanechte like, koment. A pokud nemáte odběr, tak please dejte odběr. Každý odběr je dobrý. Veď. No, takže jako vždycky, čau. Čau.